Sezóna oficiálně začala. Milovníci bruslení teď mohou kdykoliv navštívit kluziště na Letné. Je tam pro ně totiž připravena ledová plocha, na které se mohou prohánět jednotlivci i celé rodiny. Hned první den měli v režii studenti vyšších odborných a vysokých škol tělesné výchovy a sportu. Myslím si, že první sníh Praženy nějak výrazně nezaskočil. Je to tady v plný palbě, lidi jsou, jedí, bruslej, smějou se. Myslím, že tady je atmosféra v pořádku, tak jak má být. Na ledě jsme tam dali pár kuželů. Děti se toho hned chytly, už tam mezi tím dranděj. Ještě tam dáme nějaký řetězy třeba na přeskakování. Zkušenější bruslaři vzali kluziště útokem. Pro začátečníky byla vymezena o něco menší oddělená plocha. Jsou tady jakoby dvě kluziště, jedno dalo by se říct klasické, dalo by se říct, jakoby, že to je v rozměru klasického ledního kluziště, a po levé straně je tam menší kluziště, tam jsou daný i takové jakoby držátka pro děti, co se ještě neudržejí sami na ledě, takže tam si zkoušej. Je to super, já jsem ráda, že to tady zase je. Musíme se taky hýbat, nemůžeme trávit odpoledne jenom u televize a je to naše první bruslení v tomto roce, jak se těšíme. No. Dobře se mi bruslí, ale ten let je takovej už vybruslený, by se řeklo. Hned první den se samozřejmě neobešel bez pádů, zejména ti nejmladší bruslaři si museli na led zase po roce zvykat. Každý, kdo si chce v Praze skočit na led pod širým nebem, teď může každý den, vždy od 9 hodin ráno. Jan Varga, Televize Praha.